30, pravá 8, do 3 kolej. V naší firmě má motorsport dlouholetou tradici, dá se říct 50 let. Za tu dobu jsme vyrobili 150 závodních aut a teď na sklonku života benzínových motorů závodíme už třetí rok jako dealerský tým pod hlavičkou Autospektrum Škoda Team v mistrovství republiky historických vozidel. Docela se nám daří i proto, že jsme vybrali vůz favorit. Je to vlastně vůz, který v roce 1994 vyhrál mistrovství světa, takže je na co navazovat. Samozřejmě výsledky se snoubí nějak s tou popularitou toho závodění z vozy Škoda, takže příznivců a diváků máme dostatek. To závodění s tím historickým vozem je není tak náročný jako se současnými vozy R5. Jsme rádi, že můžeme reprezentovat prostřednictvím toho dealerského týmu, kde máme nějakou mediální podporu, finanční podporu, no a snažíme se to zúročit těma výsledkama, kde vlastně se pohybujeme opravdu na čelných místech v absolutním pořadí historiků za poslední 3 roky.